to nečekal. Takový manévr. Co tak vystřelil do mě? Má něco proti mně? Ale tamhle taky bedna. Tu si teda vyzvednu. Pistol. To není dobrý. Tak jde to? Co to je? To není moje. Dobrý. To bude Polda. To bude ten rachtací Polda. Armor. Škoda, že mě teďka zabijou, nebo zabásnou, nebo co mi udělají. Vím, že hezky to nebude. Ano. Ani jsem nestihl zjistit, co vlastně. Ale oni... Jo, snížili mi na polovinu ten násobič, no, to je pěkně zlý. Nedejte mi auto. Tak. Ale moment, už tam nemám červenou šipku. Jo, mám. Já jsem se úplně lek. Hele, že se mi to bugne. A já nebudu moc potom ukončit tu kapitolu, jestli bych to neměl radši zakončit teda. A ještě pojedu za žlutou. Ježiš, ne, ne, to už nepůjde. Já můžu jet rovnou za tu červenou. To je jenom prodlužování času. Já pokračuju v té misi. Jsem se ani nestihl všimnout. Uvidíme. To je rachot. Co tam dělá? Tam šrotuje ty auta, ne? Aha, tohle dělá. Aha, už se blížím, už se blížím. Nikdo po mně jde. Tady bych mohl. Dobrý. Uf, to je, jsem ani nedoufal, že se to takhle, že ho budu moc zajet. On se nechal dobrovolně zajet prostě. Tak. Teď jsem se vyřešil. Vyřešil jsem teda Poldy. Teď musím vyřešit tady ty páprdy. Tady někdo střílí. Nestřílí po mně. Co mám udělat? Najdi jeho auto. To nepřečtu v tom malém rozlišení. Najdi jeho auto. Co to je za blbost, kdy tady střílí jak do někoho, kdo už je dávno mrtvej. Ale ukazuje mi to jinam. To, že já sem nejdu. Já ho nechám bejt. To je asi hodnej gangster. Tak já najdu jeho auto. Nějak daleko, ne, sakra. Což mi to tady odskakovala ta šipka. On ho někdo ukradl. Co mám dělat, sakra? Nestíhám. Asi ho mám zajet. Asi jo. Je po něm. Vemu si jeho auto, i když nemusím. Teďka, co? Já jsem ho nezajel, aha. Kluskej. No, jdou po mně dva. Co teď? Teďka... Ježišmarja. Ty Poldové nedají prostě pokoj. Nikdy.
Nenechte mě. Když už jsem dneska jednou jel před minutou. A přál bych si třeba... Ani jsem nestihl říct, jakou barvu, a už mi dal jinou. To přece jenom funguje. Tenhle tady zaseklej, furt tady střílí do mrtvoly, nikomu to nevadí. Poldové jedou kolem, řeknou si, dobrý, trénuje. Jedem dál. Šmarja. Tady jsem řádil já. Ano. Do stromu, to je zákon. Tak tohleto v obědu. Tady bude mission complete, jenže už nemám ten velký násobič. To je škoda. Sice je mi to úplně na nic. Ale měl bych hodně bodů. Kam to jedu? Tudy určitě jet nemám. Ježišmarja, tady jsou nějaký zahrádky, co to je? No, tudy bych měl jet spíš. Uhni. Já nevím, jak si předpokládali, že se hráč bude vyhejbat těm autům, kde je... Co mi to říkalo? Kde je ulička? Už jde po mně zase, ani nevím, kdy, jak, proč. Doufám, že tam musím dojít takhle pěšky. Vypadá to, že jo. On se tam zasek za plotem, tak je to dobrý. Mám ho zabít? Asi jo. Sakra, chcípni. Já nemám plamenomet, jsem zvyklý na plamenomet, že všechno trefím. Ale tamhle jsem trefil někoho úplně omylem. Asi Poldu. Jak tak koukám, kolik jich po mně jde. No, když já nemám plamenomet. A já už mám jenom pistolku. Tak to jsem mrtvej. A nebo zabáslej. Co to je pro báza megamisy? Furt to někam pokračuje. Můžu tady někde vlíst. Tady to bude. No, dobrý. Ne. Tak tady. Dej to, ježiš, to jsem si vzal pěkný auto. Já si ale nevyzvednu, tam je plot. Do prčic. Kdybych si vzal tu bednu, tam by mohlo být podplácení. Bez podplácení nepřežiju. Hele, tady byla bedna, takže já se tam zajedu. Já se tam poldové nevymotají snad. Teď už můžu přejíždět, koho chci. Násobič, ne, tentokrát jsem nechtěl násobič. Ježišmarja, no tam nedojedu, tam nemůžu v životě dojet. Kor po takovýhle široký ulici, ježišmarja, těch tady je. No, ale vzal jsem ho sebou. Ale pokračuju dál. Už mám jenom 3 životy, nesmím to přehnat, abych náhodou nezheb a nemusel to opakovat všechno. Hele, bedna. Teď tam bude podplácení Poldy. Ne. Samopal. Tak je to dobrý. Doufám, že mě to nenarodilo někde 10 km od nich. Jo, on si jede v autě. Já ho takhle vyděsím. Doprčic! Jak to, že failed? Víc jsem zabil sám sebe, ne jeho. 2 životy, to není dobrý. No tak já se tady snažím dodělat misi a nakonec mi failne. Proč mi to failo? Co chtěj, proboha, kam mám jet? 100 sekund na to mám. Člověk nemá chvilku klidu, aby si vůbec uvědomil, co se stalo. Si dovoluju bourat klidněji do Poldu. Hele, tam byl cíl. Že to byl takový ten cíl typu vem si auto a jet s ním 10x ještě kolem mapy.
No tak se aspoň podívám, co tam je, no. Možná. Bych tam ale musel trefit, že jo? Taky, to je taky. Jo, aha. To je asi nějaký člověk. A co já můžu dělat s lidma? Já můžu akorát zabít. A navíc já teďka nemám ani pistol. Co se stalo? Já jsem ho nezajel. Ale našel jsem bedínku. Zbavení se poldů jsem našel. No tak nevím, co se stalo. Ale. Co je tohle? Tam mám jít? Co to mele? Tam mal něco o GTAčku. On snad ví, že je ve hře, nebo co? To nestíhám. Kufřík. Kufřík. Ale šipku mi nedají. Kufřík je někde. A mám ho sebrat. A říkají mi, v jaký čtvrti je. A tam mám jít asi jako jenom podle názvu čtvrti a hledat ho, jo. To zapomeňte. Jedu za červenou šipkou. Stejně už mám jenom dva životy. To znamená, kdybych umřel jednou. No, tak to bych snad neumřel. Jako. Ale hledat tady nějakou čtvrť podle názvu. Ten Woodhill, to bych ještě, nebo co to bylo. Jak se to jmenuje? Woodhill. Northeast Woodhill, jo. Jako jediný vůd, co známe, to s tou prkenou podlahou. A že by to byl nějaký hill, to se mi nezdá teda. A ještě, aby byl na severu, ten je na jihu. To bude někde jinde, takže vůbec nevím. Takže já jedu za červenou šipku. Jedu kolem Číny. A už jsem tady. Asi jo, ale z jiné strany. A to bude samozřejmě s tím nejdelší, co budu muset obět. Ale ono je to fakt. To bude v Číně. No tak dělal jsem tady hodně mise, tak se nedivím. No. Tu šipku prostě nevidím. Sem. A je to. Tak tady by měl běžet dubbing a animovaná huba toho páprdy. Případně jak jejme rukou třeba, nebo něco takového. A tím jsem teda dokončil další kapitolu. Tak teďka to ale opravdu vůbec nepřečtu. To se musím podívat tamhle. Co 4,7 milionu jsem nahrál. Udělal jsem 8 misí z 18. Našel jsem 4 tajné věci z 12. A nikoho jsem neunes, zajímavý. Ukradl jsem 45 aut. 151, já nevím, asi jsem vystřelil kulek, nebo nevím. Zavraždil jsem 21 lidí a vykradl jsem jednu banku. No, a pak, že to nepůjde. No a příště tady mám další kapitolu Tequila Slammer. A až, ale to bude asi už chtít, teďka jsem měl kolik, 2 miliony, takže teďka bude to chtít vydělat 3 miliony, jenže když se zase naberu ty násobiče nějaký, tak to půjde rychle. No a pak se dostanu do třetího města. Myslím, že jsou tam 3 města. Tak uvidím. No a to je prozatím všechno. Pokračovat budu zase zítra. Pravděpodobně.
Takže čau.